Tohle to je Anča, moje holka, která bydlí u nás ve městečku hnedka přes ulici. Ale já se pořád cítím sám a na míle daleko od ní. Ach jo, já chci Anču. Proto jsem se v tomhle videu rozhodl, že si postavím tajný dům přímo pod jejím barákem, abych byl Anči už pořád na blízku. Podaří se mi postavit tady tento dům, aniž by si toho Anča všimla, nebo odhalí můj plán? To všechno se dozvíte v dnešním videu. Tohle to vypadá jako reklama na Cool Kid Tábor, dámy a pánové, na který já jedu tady k tento rok, takže pokud chcete se mnou zase tento rok jet na tábor, tak tentokrát máte možnost přes Cool Kid Tábor, který se bude odehrávat 27. až 27.7.2024, což znamená, že v červenci. Tábor se bude odehrávat na střední škole André Citroena v Boskovicích, která se postará o to, abyste měli moderní a zábavný areál, kde můžete tábor strávit, a doporučený věk na tento tábor je 6 až 16 let. Na táboře můžete očekávat klasicky celou táborovou hru, super hosty. Myslím si, že na content tábor zrovna jedu já, jede tam se mnou MG Fitman, Natálka a ještě tiktokerka Kristýnka, takže pokud určitě někoho z nich chcete taky vidět, tak taky budete mít možnost na tomhle táboru společně se mnou. A samozřejmě jako na každém táboru, tak můžete očekávat celou táborovku, sportovní různé zábavní aktivity. Bude to fakt si myslím mega švanda, takže pokud si chcete užít léto na maximum, tak rozhodně s Cool Kid Táborem a se mnou ještě jednou 27. až 27.7.2024. No nic, já už to nebudu dál teda zdržovat a samozřejmě odkaz na registraci Cool Kid Táboru najdete dole v popisku tohoto videa a nebo v připnutém komentáři, ať se vám to nikde nestratí. Takže čaute všichni, mě nedalo a já vás vítám u nového videa z Minecraftu. No a v dnešním videu tak jsem se rozhodl, že bychom se mohl stavit tam za mojí holkou Ančou, která bydlí hnedka naproti mě tady u nás ve městečku. No a že by se mi mohl třeba dát tady k tuto kytičku, plus mám pro ní ještě jeden takovejhle dárek. No a to je tady tento laserový krumpáč. Ano, dámy a pánové, laserový krumpáč jste ještě nikdy v Minecraftu neviděli. Tenhle mám fakt úplně poprvé a když kliknu na něm pravým tlačítkem, tak vidíte, tak se mi takhle nové otevře do ruky a máte prostě laserový krumpáč, který můžete takhle zavírat a otvírat. A myslím si, že dokonce se s tím dá úplně dobře těžit. Takže kdybych tady chtěl někomu vytěžit barák, tak si myslím, že se s tím dá úplně v klidu těžit. Jo, jak vidíte, fakt to teda funguje. Takže si myslím, že bychom to mohli zanést Anči. No a já mám pro Anču dneska takový návrh, no a to takovej, že jestli se spolu neskusíme přestěhovat do nějakého společného baráku, protože máme ty baráky sice docela blízko, ale i tak se furt cítím hrozně daleko od Anči, když prostě s ní nebydlím. Takže si myslím, že bychom si mohli postavit společně nějaký barák, jestli Anča bude pro, a doufám, že tady tento dárek mi pomůže jí přemluvit k tomu, aby si se mnou ten barák postavila. Takže hele, co tady dělá její pejsek? Hele, Anča by měla být doma a Ančo, Ančo, čau. Hej, vylez ven, vylez ven. Podívej, koukej, já jsem ti koupil tady dárek, koukej, tady máš ode mě kytičku, no a tady máš ještě tady tento laserový krumpáč. Růže, tyjo, to je krásná, no to je celkem kontrast, ale no co mi je takový laserový krumpáč? No nevím, když si budeš potřebovat třeba něco vytěžit, tak si můžeš těžit a zároveň ho můžeš takhle zavírat, takže nikdo neví, že máš prostě laserový krumpáč, takže to je úplně cool. On těží úplně rychle. Jo, je to celkem v klidu, bych řekl. O, tak to je hustý. A no ta kytička je tak hezčí. Yes, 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 jsem právě viděl, že se ti bude líbit, sice bohužel neměli modré růže, ta by se ti asi líbila ještě více, nicméně si myslím, že to je takhle i fajn. Každopádně Anče, já jsem se tě chtěl nomé zeptat, jestli by ses nechtěla se mnou přestěhovat společně do jednoho baráku, že bychom si postavili úplně nějaký luxus barák a v tom baráku bychom měli třeba každý svoje studio, svoji koupelnu, svoji kuchyň a zároveň by to bylo všechno společný, chápeš? Jako zní to jako skvělý nápad, jako, ale teď už máme každý svůj baráček, tak na co bychom jako měli ještě nějaký velký společný? O nevím, tak baráku není nikdy dost, ne? No jako ne, ale já mám ráda své soukromí, tak jako asi teďka ne, spíš víš, já bych ještě chvilku počkala nejradši. No, ok, Anču, tak jo, no, teda tak tím pádem si nebudeme stavit barák, ok, tak jo. Tak jo, a chceš dneska někam zajít, nebo něco aspoň? Hele, já už dneska mám nějaký plán, na kterým budu muset trošičku stavět, teda pracovat, takže dneska asi nic, Anču, když tak se potkáme třeba zítra, nebo možná se ještě dneska uvidíme, pokud se něco pokazí, teda doufám, že se nic nepokazí, chápeš, jo, tak čau, Ančo. Co měl pokazit, jo, děkuji a děkuji za kytičku, ahoj. Jo, čau, Ančo, no, dámy a pánové, tak jak můžete vidět, tak Anča nebyla moc pro můj nápad si postavit společný barák, nicméně tím pádem, když Anča si nechce postavit společný barák, tak já si postavím barák a postavím si ten barák hnedka tady pod Ančiným domem, což si myslím, že bude mega cool a doufám, že si toho Anča nevšimne, protože kdyby si Anča toho všimla, tak si myslím, že by nebyla úplně nadšená a že by mohl být trošičku průšvih z toho. No já doufám, že Anča už teda se šla schovat a já vám ukážu, co jsem objevil pod Ančiným barákem, protože pod Ančiným barákem je úplně tuna prostoru.
prostoru, kde si můžete normálně třeba postavit barák. Počkat, kudy má se tam proplouvá. Hele, když skočím tady dolů do tohohle jezírka a popluju tady dolů, tak vidíte, že tady má Anča prosklený bazén, no a tady se nachází prostě takováhle kamenná zeď. Jenže vy, když tu kamennou zeď odkopete, tak za ní se nomé nachází prostor, kde by se člověk mohl postavit nějaký takový menší baráček. Takže já si myslím, že rozhodně to nebudeme zdržovat. Pokud vás zajímá, jak tady tento barák pod Ančiným domem bude vypadat, rozhodně klikněte dole na tlačítko lajku a hnedka vedle na tlačítko odběru, ať už vám neuniknou žádné nové super videa tady z Minecraftu. A já si myslím, že už bych si tady mohl rovnou vzít teda nějaký zajímavý věci, ze kterých bychom to tam mohli stavět. No a jelikož Anča má takovýhle modrý barák, já už mám oranžovej, tak si myslím, že bychom to tam dole mohli udělat třeba žlutý, protože já jsem takovej oranžovo-žlutej, že jo, v Minecraftu sice spíš si asi připadám více žlutej než oranžovej, takže proto by se to mohli postavit takhle z týto yellow concrete. No a jdeme se teda podívat dolů, hnedka si to tam jdeme ukázat, nicméně to budu muset hlavně tady nějak uzavřít a udělat tam nějaký dobrý vstup, ať mi tam neteče voda, takže počkat, vezmeme si tady nějaké cedulky, které bychom tady mohli hnedka dát, takže ojoj, to jsem dal možná trošku, ne, dal jsem to v pohodě, protože když to teďka odkopu, jo, tak mi tady nepoteče ta voda, jak můžete vidět. A jak můžete vidět, tak je tady teda prostor, ve kterém si můžu postavit no, nějaký baráček. Tady skříš někoho ničit, bo to je za... No, já jdu radši si nakoupit, protože tohle se mi určitě jenom zdálo. OK, musíme si tady dávat trošičku bacha, nesmíme tady kopat tak nahlas, protože když budeme kopat moc nahlas, tak si nás tady asi Anča všimne, což by nebylo nejlepší. Nicméně říkala, že si jde někde nakoupit. Počkejte, já se kouknu. No, nikde ji tu nevidím, což si myslím, že je ideální znamení, protože můžeme jít teda rychle stavět. No, první bych možná začal tím, že bych si to tady trošičku ještě osvítil, aby jsme viděli, jak to tady teda přesně vypadá. Takže jak můžeme vidět, tak je to tady v docela dezolátním stavu. No a chtělo by to tady asi nějak vyklidit tady k tento bordel. Takže si myslím, že bychom mohli použít náš tady tajný hack jménem Word Edit a vzít to odsud až třeba někde třeba podsud, ještě tady zakopu, teďka vůbec nic nejde tady vidět, já tady rychle prožnu takhle, bum, a dám to třeba podsaď a napíšeme /// set R, což nám tady udělá takovýhle krásný prostor, jak můžete vidět, dámy a pánové. A rovnou bych tady to navázal na ten vstup nějak, a čekáte mi tady rychle nenateče voda, tak ok, dobrý, to jsme stihli, tohle se hnedka dá pryč. A mohli bychom si tady udělat schody, které povedou dolů, ale ještě předtím bych tady udělal už nějakou podlahu, ať teda víme, kde bude naše podlaha. Takže tak, lomeno set yellow concrete, tak a máme tady hnedka podlahu. Teďka bych tady tuto část bych taky udělal žlutou, že jo, boom. A je, kde jsme tady měli ten vstup? Tady a tady, tak, krása. To samé uděláme ještě s ostatníma zdma, ať je to tady celý žlutý a nemáme tady žádnou hlínu ani žádný diorit, protože přece jenom ty stony, hlína a diorit to vůbec nevypadá dobře a všichni, co z toho Minecraftu staví, tak jsou teda mega noobové. Počkej, jak to, že se mi to tady nepostavilo, ojoj. Tak, rychle to tady takhle pěkně naházím. No a vršek si uděláme bílej, protože už to tady je takhle bílý, takže si myslím, že bychom to mohli rovnou takhle spojit. Tak, no a už to tady začíná vypadat jak však šklidu, ale furt je tady tma jak v pytli, takže já to tady nějak normálně zkusím nasvítit, aby to tak nějak jakože to nasvícení tady dávalo smysl a ať tady není tma, takže počkat odsaď, teď zkusíme třeba odsuď to udělat a ještě to nasvítíme tady k tento roh až po tady k tento roh. Tak, hnedka je tady to světlejší, nicméně ještě bych dal občas takhle do prostředka, počkat, musíme dát o jeden blok takhle na bok, bych tady dal ještě nějaký nasvícení, protože furt mi to přijde trošičku málo. Tak a máme tady udělané teda krásné prostory, ve kterých už můžeme začít budovat teda nějaký baráček. Myslím si, že to tady je dostatečně velký na to, aby se nám tady vlezlo úplně všechno, co je v klasickém baráku, což znamená teda nějaká klasická koupelna, kuchyň, můžeme tady přidat nějakou jídelnu, ložnici, gaming setup, dáme si tam určitě si tam dáme PlayStation, no víte co, dáme si tam Xbox, protože PlayStation už teďka mám u sebe baráku, takže tady u Anči si dáme Xbox a taky střídám to na jaké konzoli hraju. No a začal bych teda nějakým tady tím vstupem, takže bych to tady udělal asi bílým, když už máme ten strop bílej, tak se to aspoň k sobě bude takhle hodit. A dal bych tady nějaký dveře, ať je to tady trošičku skrytý, takže bychom mohli dát třeba tady k tyhle ty dveře takhle tu. Jo, to si myslím, že je asi úplně ideální. Bum, tak, ještě to tady takhle zastavíme těma žlutýma blokama. Tak a uděláme ty schůdky takhle jakože hezčí trošičku. Jo, to si myslím, že je třeba fajn. Nahoru bych dal ještě nějaký plot, teoreticky bychom mohli dát asi tenhle ten bílej plot tady. Tak, ať to tady k tomu pěkně ladí.
lidí, jo, to si myslím, že je celkem fajn. No a já se jdu podívat, jestli to teda nejde zvenku někde nějak vidět. Tady by si toho nikdo asi všimnout neměl, tady k těch dveří, protože nevím, kdo by tady plaval do toho podzemí. A hele, tady je Anča. Čau, Ančo. No čau, ty, já jsem tady zrovna přišla z nákupu a dívej, mi někdo tady rozkopal trávník a jsou tady nějaké žluté bloky. Oj, ty brďo, to je nějaký zvláštní, kdo by ti tady rozkopával trávník, Ančo. No já nevím, mám to rozkopat? Ne, to asi do toho radši asi nekopej, protože kdo ví, co tohle to je a třeba no, by se to rozkopala ještě. To ty dalo, vypadá to trošku jako ty nebrulá, jako ta barva. Fakt, ale ono taky vypadá tak, jako že kdyby si do toho kopla krumpáčem, že by to asi vybouchlo ta barva, takže bych do toho radši úplně nekopal. To je pravda. A co ty tady vlastně děláš? Já? Já nic, já jsem muzikant, já tady hraju na kytaru a tak a plavu si tady u tebe v jezírku, tak já jdu plavat dál, tak čau. Aha, tak já jdu s tebou. Nemusíš se mnou plavat, Ančo, v pohodě, já si tady rád plavu sám, víš. Tak já si vykoupám sebe v bazénu. Yes, můžeš se jít koupat k sobě do bazénu. Tak, tady propluju, ať si mě Anča nevšimne v tom bazénu, tak a rychle tu, tak dobrý, ok, easy peasy, tak jo, už jsme schovaní. Dámy a pánové, stál se nám trošičku fail, jak můžete vidět, protože nahoře, tak jsou tam nějaký bloky, který vlastně mi tady dělají ten strop a nevím, jak to tam už teďka zamaskuju, myslím si, že teďka už tam nějak nezamaskuju a doufám, že ta Anča to nebude nějak extrémně řešit a že to se nebude přesto prokopávat tady dolů, protože to by vůbec nebylo dobrý. Tak, jako další věc, co bychom tady mohli udělat, tak bychom ten barák mohli zkusit rozdělit na nějaké místnosti. Takže udělal bych to nějak takhle, že tady bychom to mohli třeba oddělit takovouhle chodbičkou. To by nemuselo být špatný, ale ty pokoje můžou být jakoby stejně větší, protože já to udělám. Takhle to udělám. Jo, udělám to do takovýhleho jakože hada. Nicméně to budu potřebovat udělat o jedno větší. Tak to jo, přesně takhle jsem chtěl, aby mi to vyšlo. A teď tady bude vlastně takhle chodba a v té chodbě bude vstup do dvou místností. Jedna bude ložnice a druhá bude koupelna. Myslím si, že takhle jsem to tady celkem v klidu nějak napolohoval, že by se mi tady měla vlíct do tohohle jakž takž nějaká normální koupelna a tady by se mi mohla vlíct jakž takž normální ložnice poměrně, že by mohla být celkem prostorná a asi bych to posunul takhle na kraj ty dveře až úplně dozadu. A tady vepředu, tak tady bych udělal právě nějakou spojenou místnost, kde bude kuchyň, zároveň tady bude prostě obýváček a nějaký stůl, na kterém bude jídelna a možná pokud se tam vleze, tak bych tam třeba přidal případě i nějaký ten počítač s monitorama, kde se bude moci třeba natáčet videa, nebo bude tam moci hrát Minecraft a podobně. A myslím si, že to bude mega luxusní takhle tajný baráček pod Ančiným domem a že takovýhle tajný dům určitě nikdo postavený mít ještě jako fakt nebude. Jak tak ale nad tím přemýšlím, tak když už jsem tady udělal ten bílej strop, tak bychom teoreticky mohli udělat i bílou podlahu, protože by to mohlo vypadat jakože o trošičku lépe, takže to tady rychle hodíme. No a myslím si, že takhle je to teda asi o něco lepší s tou bílou na té zemi, ještě tady mi chybí pár bloků. A vlastně možná herní setup jeden by se vlezl i tady. Dobrý, doděláme rychle tady ty zdi, ať už to tady můžeme jít vybavovat, protože stavět ty zdi mě tady fakt jako moc nebaví. Tak, tady to teďka nasvítíme takhle, tady to musím od sebe oddělit a měl bych tady dát nějaký dveře, takže jaký dveře tam dáme? Já bych tam dal asi klasický woukový dveře, tady tyto Minecraftový, stejně ve výsledku tyhle ty dveře prostě v Minecraftu vypadá nejlíp, jakože můj názor nikdo nezmění. Já už hraju Minecraft strašně dlouho a stejně se mi líbí nejvíc tyhle ty dveře, po případě ještě tady tyhle ty dveře, ale záleží, jakou máte stavbu. A většinou tady tyhle dveře se hodí jako třeba nějaké vchodové dveře a tyhle dveře si dáte prostě dovnitř do baráku, víte co? Je to taková klasika. Tak ještě to tu trošku osvítím a máme teda tady dva pěkné udělané pokoje. Co děláme tady z tohohle kraje? Tady by měla být nějaká taková chodbička asi. Víte co, jo, já to tady trošičku zastavím. Uděláme to bohužel trošičku menší tady. Tak, udělal bych to nějak třeba takhle, si myslím. A fakt nejsem blázen, jak to, že slyším furt ty zvuky? Tady se něco děje, jdu sem, to musím podívat, jo, to bez tady dalo něco to pět. Musíme rychle ven, Tak, já si tady plavu. A tamhle vylezl. A Ančo, co pak, co je, co se děje? Jak se ti plave, mě se tady plave fakt úžasně. Jo, plave? Že ty tady něco stavíš někde? Kde? Nestavím nic, to se ti prosím tě jenom zdá, že tady něco stavím, co bych tady já stavil? Já slyším nějaké pokládání bloku a úplně mi je to, určitě to tady ty něco děláš, já tě určitě najdu, tady nikdo není.
Bez tak už mi tady... Co kdybych to zničila? Bez tak to tady způsobili. Já si myslím, že kdybys to zničila, takže se nedozvíš nic dobrýho, Ančo, a že bys to teda určitě ničit tady fakt neměla, si myslím. No to teda jako nevím. No, já se tady jdu podívat schválně okolo, jestli tady nic nedělá. Yes, tak já ti jdu pomoct, víš co, kdyby náhodou tady někdo něco stavil, tak aspoň můžeme ho najít a můžeme mu dát co pro to, ať tady nestaví. To si tu taky takhle měla vzadu, Ančo? No, mám pocit, že nic takového tady nebylo. Ne, Ančo, je to nějaké zvláštní. Co jsi to tady objevila? Co to tady jsem je? Rozhodně objevila. Co to je? Jako dalo. Na... Nějaké bludiště nebo jako co? Ne, já nevím, co to tady je, já tohle jsem v životě neviděl, to vidím poprvé úplně stejně jak ty, koukej, já jsem úplně jasně. Mega překvapený, já, co to tady je? Jo, dalo, to ti tak věřím, tyjo, tohle tady rozhodně celou dobu nestavíš, když celou dobu tady plaveš ve vodě, odsud a furt tady slyším stavět nějaké bloky. Můžeš mi říct, co mi to tady stavíš pod mým barákem a proč to tady všude vypadá takhle hnusně? Ančo, neříkej, že to tady vypadá hnusně. Hej, vrať mi to tam, počkej, tady musí být žlutá, jinak ty dveře budou vypadat divně. Tak možná aspoň takhle. Jo, já si myslím, že tohle to vyřeší úplně dostatečně. Můžeš to tady dát úplně takhle. Ne, všude, ne, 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 po té bílé barvě. Bum, tak a už tady vůbec nic nepůjde poznat. Že co? Hej, ty jsi mi to tady celé normálně úplně zničil. Tak to ne. Ale prosím tě, nic jsem ti tady nezničil, to se ti jenom zdá, Ančo, koukej, máš tady doma hezký trávníček takhle z koberce. Víš co, Ančo, když už to tady mám tak pěkně rozestavěný a mám už to tam tak dole hezky udělaný, tak nechceš třeba mi pomoct mi stavět můj tajný baráček pod tvojím domem, ať máme společný barák? Už naopak sice zničím, ale klidně ti teďka pomůžu. Jo, fakt, to jsi měla říct hned, tyjo, to bych to nestavil celý sám, tak pojď, jdeme to stavět. Tak jo, a co ukaž mi teda, jak to máš rozplánované. Ok, tak já ti to hnedka tady teda vysvětlím znova, jo, podívej. Když jdeš do toho baráku, tak je tady schodiště a bude tady taková malá chodbička, tady mám v plánu dát nějaký botníky, víš co, po případě nějakou skříň, nějaké odložné věci. Tady bych chtěl nasoukat obývák s kuchyní a nějakým jídelním stolem, no a tady je pak koupelna s ložnicí a s herním počítačem tady bude. Ty Dalo, víš, jak se ty vždycky rád díváš, že to jak já vařím? Co kdyby se teďka dívala na tebe já, jak budeš stavět? Ale počkej, Ančo, když ty vaříš, tak to je něco jiného, protože já vařit neumím. Nicméně ty umíš stavět, takže by ses neměla dívat na to, jak já stavím, když... No ale tak ty určitě, když chceš, tak uvařit taky umíš. No, tak já bych si role vrátila. Jako možná bych to třeba zvládl uvařit, nicméně bych byl radši pro to, aby si vařila ty, ale tak jako jak chceš, jo, ale jakože pomoc by se mi trošičku hodila. No tak klidně ti tady postavím tuhle tu zeď. Jest, tak mi můžeš tady dostavit ty zdi a já už tady jdu vybavovat tady ložnici, ať už děláme tady něco zábavného, takže dáme tady třeba tady tento RGB stůl, bílej, koukejte, úplně krásné barvičky se tady promítají v něm, si myslím, že úplně ideální stoleček. Tak, nyní tady budeme potřebovat dát asi nějaké počítače a monitory, takže dáme tu tady třeba tento monitor, ten si myslím, že nevypadá vůbec špatně, že se to tady tak hodí k tomu RGB celé, no a dolů dáme nějaký počítač, jelikož už máme bílej stůl, tak si tady dáme i bílej počítač pod něj a rovnou ho takhle pěkně zapneme a vidíte, je to mega cool počítač, taky opět z RGB, takže tady je dokonalý herní setup, že jo, s myškou, s klávesnicí, úplně ze vším, co byste potřebovali k tomu, abyste tady třeba mohli hrát Minecraft. No a ještě bych tady dal nějakou herní židli a herní židle bude v jaký barvě? Herní židle bude žlutá, protože jsem žlutej, takže proč by nemohla být žlutá vlastně, že jo? Tak, nyní si tu uděláme postele, chci dělat žlutý postele, nebude to už moc žlutý tady, víte co, jo, máme rádi žlutou, takže tady dáme hodně žlutý, do toho dáme si tady něco vedle té postele takhle stoleček, nahoru si dáme nějaký budík klasicky, že jo, musíte mít vždycky připravený budík, protože jinak zaspíte do školy a to by nebylo úplně ideální, protože pak dostávat pozdní příchody je fakt za trest doma. No co dalo, kolik jsi měl pozdních příchodů jako, To moc dobře víme tady, ty tady chodíš permanentně pozdě do té školy v tom Minecraftu. No to je proto, že mi je vždycky buď ujede autobus do školy, nebo tam nechci jít, protože mi můj pes sní domácí úkol, víš? No jasně, doslova vidíš 5 kroků od školy dalo, to jsou výmluvy, chtěl jsi uličku takhle? Jo, udělala si to za mě asi v klidu, takže teďka bych tady mohl dát nějaký třeba tady bodky, tohle bych tady mohl ještě třeba dát, po případě tohle nemusí vypadat špatně, tak, bum. Jo, a co ty botníky dát do té stěny? Ha? No, to by vypadalo asi lépe, taky mě to napadlo, tak a tady můžeme dát třeba, bum, takhle toto. No, tak to vypadá skvěle úplně, to se mi líbí. A si myslím, že to je taky fajn, že tady máš tolik oblečení, no vidíš, přeci jenom ten barák pod tvojím domem není zas tak špatný nápad, viď, Ančo, hlavně, že si tady na mě nadávala, že? Není to špatný nápad, ale pod
pod svým barákem je byl lepší přece jenom. Proč ne, pod mým barákem? What? Proč no, pod mým? No, tak proč pod mým? Nevím, protože jsem se tak rozhodl, víš? A Ančo, já dám si tady fakt záležet s tím, ať tady máš úplně superovou kuchyň, ať tady můžeš vařit do 106 dní. No tak to je fakt bomba dalo. A co ty by si někdy občas uvařil něco ty? No říkám, můžeme si třeba hodit mincí a když tam spadne to, co si vyberu, tak možná budu třeba vařit. Souhlasíš? Zní fér. Ok, tak jo. Tak, já jsem si tu vzal nějaký itemy, pomocí kterých můžeme třeba vybavit kuchyň, takže tady na tento kraj bych dal takhle troubu, nahoru dáme nějakou digestoř, pod tu digestoř tak dáme takhle světýlko, ať to svítí na tu troubu. Dále bychom tady měli dát nějakou kuchyňskou linku, do které se zasadí takhle třes, bum, a dáme tu ještě takhle šuplíček a šuplíček dáme ještě tu, tak to si myslím, že je celkem fajn udělané takhle. Tady rovnou položíme mikrošku a tady dáme nějaký nožíky a rovnou tady dáme třeba takhle na zeď obracečku, ať si ji rovnou můžete vzít. Myslím si, že obracečka takhle připnutá na zdi je úplně nejdůležitější věc, když třeba na pánvičce si děláte nějaký, nevím, smažený sýr třeba nebo řízek, tak určitě potřebujete obracečku, ať to můžete obrátit. Smažený sýr, ten je dobrý, viď, Ančo? Aspoň je to všechno, nestěžuj si, myslím si, že tam zvládneš uvařit tak či tak, jako jo? No tak to jasně, že zvládnu, ale jako, když už chceš vařit, tak už jsem čekala nějaký větší luxus. No co už, prostě to budeš muset zvládnout, Ančo. Tak, dáme tady ještě nějaký světýlka, tak myslím si, že tohle je celkem fajn kuchyň, ukáž, jak jsi tady pohrála s tou chodbičkou. Dala si tady takhle kytičku, jo? Jo, dala jsem tady jednu kytku, ale nevím, on tady připravil výskytek, ale zatím to není jak si kde dávat. Nejdeme někde tady? No, tady jenom setup. Tak, já bych tady teďka určitě udělal nějakou dobrou pohovku a myslím si, že pohovku bychom mohli udělat pomocí tady tohodle, čistě teoreticky. Takže počka, dáme tady, to se na špatné straně. Tohle má být můj pokoj, dalo? Tady tohle to naproti tvému? Možná, kdo ví. Ten pokoj naproti mému, Ančo, tak to má být hlavně koupelna, takže my budeme mít tady tento společný pokoj. Aha, jo, takže jenom jeden setup, jo, najednou, najednou. Ne, počkej, neboj se, v obýváku je tolik místa, že se tu vleze ještě jeden setup, no, věř mi. No, tak jo, tak to jsem zvědavá. Jo, to já taky. No, jinak bude bez večeře dneska, neboj se. No, tak to ne, to jsme si zase nedomluvili, jo, Tak, takhle tady dáme ten gauč, jo. Ten gauč si myslím, že je dostatečně dost velký. Dáme tady ještě nějaký stoleček k němu, k tomu gaučíku. A nebo vlastně stoleček tady ani tak jako dávat moc nemusím, protože on mi tady nějak nevychází k tomu gauči. Možná tady může být ještě nějaký jiný stoleček, ukažte. Třeba tady k tento, že by tady mohl pasovat takhle. O jo, to si myslím, že už je celkem v klidu. Tak, nyní tady musíme položit na něco televizi. Takže si tady ještě vezmeme nějaké šuplíčky. Myslím si, že tady tyto jsou celkem v klidu. Nicméně tohleto možná může být ještě lepší. Ukažte. Můžu to udělat tak, tak. Ne, počkat. Já to udělám tak. Jo, takhle si myslím, že to je ideální. Teďka vezmeme nějakou tu telku, takže třeba tuhle. Vezmeme si Xbox, ano, vezmeme si Xbox tentokrát. Xbox Series X. Ančo, co jsi to tam splachovala v té koupelně? Ano, to jsem splachovala tady záchod. No, jasné, dívej. Jo, jasný, chápu, v pořádku, Ančo. Není problém, hele. Tak, a mně se tu opět nevleze ta telka, tak jak by měla. Ach jo, to mi úplně štve. Jak to tu můžu ještě dát? To tu taky nevychází. Sakra. Možná ještě můžu zkusit tady tohleto, to by tady teoreticky mohlo pasovat. Ne, nic prostě nepasuje, ach jo. No tak to je teda velice smutné, protože jakoby, jak to říct, buď to tady bude celý takový, že to tu nebude vycházet, anebo ještě mám jednu možnost. Ještě mám vlastně jednu možnost, jak to můžu. Jo, tak to si myslím, že ještě je lepší možnost, než ta, jak jsem to udělal předtím, jestli to teda bude fungovat, takže vezmeme si tady znova ještě jednou ten gauč, takhle, a zkusíme to udělat tady k tímhletím směrem, takže 1, 2, 3, tak teďka, když vlastně tady dám znova ty šuplíčky, kde jsou ty šuplíky, jo, tady jsou, tak si myslím, že by to už mělo nějak vycházet, takže bych to udělal, sakra, já vůbec nevím, jak to mám udělat, proboha. 1, 2, 3, 4, 5, tak, a jeden čuplík, druhý šuplík, tak, to si myslím, že je celkem v pořádku. Teďka tady můžeme dát takhle obrovskou telku, do toho se nám tady vleze Xbox a ještě do toho se nám na bok vleze tady nějaká designová lampička, ukažte, třeba tuhle.
No, to si myslím, že není úplně nejhorší, ještě ji můžeme takhle rožnou nejpadat lépe tadle. No jako je to tak na stejno, obě dvě ty lampičky jsou poměrně hezké, takže nevím, nechám třeba tuhle, tu ta se hodí víc k té šedé, že telka je taká černošedá, Xbox je černošedý, lampa též, gauč taky, takže si to vlastně výsledku k sobě všechno hodí. No a tím pádem mi tady ještě zbylo místo, do kterého můžu udělat další setup, ať si Anča, že jo, nestěžuje, ať nám tady Anča nebrečí, že nemá na čem hrát hry, že Ančo? Já tě slyšela jako. Jo, však to byl taky záměr, že ať mě slyšíš, takže v pořádku. No a dáme tady Anči třeba tady tyhle ty monitory a dáme jí tady k tento černý počítač takhle pod stůl. Čekaj, on sám nechce nějak vlézt. Jo, už je tam, koukejte na něho. Tenhle ten počítač si myslím, že je tež poměrně mega hezký, takže jo, Anča bude určitě spokojená. Monitory jsou tež v klidu. Podívat. No, jako vypadá krásně dalo, to líbí se mi. A co židle nějaká? Jo, židli ti dám, chceš modrou? Jo, přesně tak, nějakou hezkou. OK, tak tady máš tuhle tu modrou židličku, takhle. Myslím, no dobré, si, to je dobrá, si trošku začal. To možná ta večeře bude, to bude. Fakt, tak už se do ní můžeš pustit, protože už mám celkem hlad. No a koukni si tady, co jsem tady udělala. Ty jo, hezká koupelnička. Jako vypadá to trošku jako takové Gucci, že? Jo, tady ty šuplíky vypadá, jak kdyby to bylo Gucci. jak taky si myslím, si říkám, bude vypadat fancy, tak jako hezky. Dívím se, že jsi ale přemístila ten záchod, nicméně tady máš pračku jako správná žena, jsem rád, že jsi nezapomněla na to, co je doopravdy důležité. Sprchový koutek je též hezký, nesmím smrdět přesně. Jako. Akorát je tady nějaká díra ve sprchovém koutku, ale už jsem to tady tak opravil. Možná ty ručníky bych dala ještě, tak tady bych je dala, protože to podle mě, je to jako takové podle mě. Yes, myslím si, že ručníky jsou určitě samozřejmě důležité, ať jsou v koupelně. No a co Ančo, jak se ti líbí teda obývák jinak, jak jsem tady udělal no, taky jako jednoduchý. Já si myslím, že úplně brutální, tady ta sofa, nebo jak se tomu říká, gauč, jo, tak ten je úplně skvělý. Vypadá úplně, že se na něm vždycky budu takhle vždycky natáhnu a budu se koukat tady na Minecraftové dokumenty. Yes, přesně tak, akorát mi trošičku mrzí, že už tady nemáme místo na to si udělat jakože jídelní stoleček, takže budeme muset jíst asi u kompu nebo u televize, ale tak to taky jako není úplně největší problém, že? No není, že jo. Přemýšlím, jestli by se tady dalo ještě něco zmístit, možná mi tady ještě napadlo, že by se to tu dalo udělat takto, ale nevím, jak to tady bude vypadat, jenom to zkusím tady dát a schválně mi řekneš, co na to říkáš, tam třeba tohle, bum. Jako nevypadá to nejhůř, vypadá to celkem pohodě. A jo, dívej, třeba tam dáš tady. To není barvy jako tady tohle, to je jiná barva. To je jiná barva, no tak to rychle tady takhle vyměníme. No tak teď to vypadá. Úplně ideálně. Dívej, creeper kola, hambač, hranolky. No a tak já jsem ti tady mezi tím přinesla takhle pizzu. Ty brďo, díky. O, sírová, nice, sírová je moje oblíbená, no tak teda docela luxusní, hele. Že jo, no, jako vypadá to a napadlo mě, Ančo, ještě jedna taková věc, že když už je ten barák pod tvojím barákem, tak bychom ho mohli nějak napojit, co ty na to? To je pravda, tyjo, ale jak? Ale jak, no, toť otázka, jakože teoreticky tady je nějaký prostor v tom obýváku, jakože třeba tu bychom mohli dát žebřík a jít jakože nahoru, nebo ještě tady, no vlastně tady je ta ložnice, že jo, takhle naplánovaná, takže tady se to nehodí. No, moment, počkat, hned jsem tam, já se jenom zajímá. Co děláš, Ančo, kde seš? No, moment, hned tam budu. Tak, kde to, tak to je celkem blbé. Co je celkem blbé? No tak tady mám garáž, jo, tak tady by no, se tak to mám nějak jako... No jakože do garáže by se to celkem dalo udělat, a co je třeba tady? Jakože tady, tež nejsme úplně nejhůř, koukej, když se koukneš, tak jsme tady jo, v rohu tak... tvého obýváku, tudíž jakože nějak by se to možná tady dalo vykutit, ale chtělo by to tady trošku upravit ten tvůj, tady toto, no. Počkej, já bych to udělal takhle, koukej, tohle bych tady dal teďka pryč, jo, a tady bych to takhle oddělil, tady bych dal ještě karpet normálně, víš co? Bum, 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 bum. Tak a máš tady takovouhle jakože vchodovou cestu oddělenou, když by se tady... To mě se teda pěkně nelíbí. No to věřím, že se ti to Anče nelíbí. Ale můžeš to nějak hezky ještě nadizajnovat. No já si s tím pak ohraju ještě. No myslím si, že tady by se dalo dát jakože dost věcí k tomuhle vstupu. No by se tady možná mohl dát nějaký třeba takovýhle trapdoor ještě. No ještě hůř tam mohlo vypadat. Tak počkej. Já to pak nějak vymyslím, tady to teďka bude, to je na dlouho, jako. Já bych si šla sníst tu pizzu prvně. Hele, dívej, Ančo, já jsem na to kápl, počkej. Boom. Koukej, co na to říkáš? To je jak v tom webesternovém městečku někde na západě. Tady vezmu pěkně pistol a budem si tady hrát na přestřelky. Jo, už tam chybí jenom koně a bylo by to úplně všechno. Ta hudba. Jo, přesně no. Jo, ale myslím si, že jako ten domeček takhle je fajn a jako nevím, já už bych tady ani toho nic moc nepřidával. Já si myslím, že tu máme jako tak nějak všechno, nemyslíš? Myslím, já bych si šla tady pěkně spapkat pizzu a... Yes, tak jdeme spapat si pizzu, tak dobrou chuť, Ančo. No dámy a pánové, já si myslím, že se nám teda náš baráček s Ančou povedl postavit. Máme teda vstup tady
dole pod jejím barákem v jezírku, který jsem zapomněl tady takhle zavřít. No a zároveň máme teda ještě vstup přímo z Ančiného baráku, ať je to celé propojené, ať jsou tady dvě takovéhle cestičky. Teoreticky tohle to může i sloužit jako nějaká tajná úniková cesta, kdyby se k nám někdo třeba vloupal do baráku, nebo tak. Každopádně si myslím, že jsme toho zvládli docela dost, Ančo, viď? Já si taky myslím, že to byl úspěšný projekt. Yes, a myslím si, že už bychom tady mohli ukončit dnešní video, takže pokud se vám tady toto video líbilo a chtěli byste vidět více podobných videí, tak vlevo na obrazovce máte další dvě videa, na které se můžete kouknout. A pokud chcete, aby vám už žádné nové videa neunikly, tak klikněte dole na tlačítko odběru, hnedka vedle na tlačítko zvonečku, ať vidíte všechny videa jako první. A ten nejlepší merch najdete dole v popisku, anebo na stránce www.daloshop.cz. Máme tam super slevy a to superové oblečení, které vám určitě nesmí doma chybět, takže rozhodně mrkněte a i Anča má Dalův merch. Přesně tak, je to tak. No a jinak se teda uvidíme tady toto léto v červenci 27. až 27.7. na táboře Cool Kid Camp v Boskovicích na střední škole Andreje Citroena. Odkaz máte taky dole v popisku, takže pokud si chcete se mnou užít léto, tak se nezapomeňte zaregistrovat, jsou tam omezená místa. No a já už to teda nebudu nadále zdržovat, dneska tady s vámi byl Dalo a Anča, mějte se hezky a zatím ahoj!